Tak já bych dneska se rád ujal jednoho tématu, které se domnívám, že je v církvi poměrně hodně preferováno. A nejenom v poslední době, ale je to učení, které se v různých obměnách po celou dobu historie církve objevuje a vždycky bývá příčinou určitého napětí. To téma se jmenuje nemoc a uzdravení. Já bych si dovolil to svoje téma rozdělit na tři kázání, která budou nenásledná, protože nebudu kázat třikrát za sebou, ale rád bych se vždycky vrátil k tomu předchozímu bodu. To znamená, že chtěl bych se zamyslet nad podstatou nemoci, co to vlastně nemoc je, jak vzniká. Potom bych se rád zaměřil i na to, jak je nemoc uzdravována, a zaměřil bych se na uzdravení přirozené, které taky Bible o něm mluví, což jsou lékaři, léky, já nevím, různá společenství, nějakých komunit a podobně. A to třetí by bylo uzdravení z hlediska Bible, to znamená uzdravení, které nabízí člověku Bůh. Si ještě trošinku upravím mikrofon. Promiňte. Takže, jako ve všem, jako v každém učení, děkuju, existují určité extrémy. Často jsem to zdůrazňoval, že každá cesta má dva příkopy. Ten první příkop říká, Bůh už dnes neuzdravuje. Dokonce jsem slyšel, že člověk, který by se dokonce modlil za uzdravení, že už nezůstává pravověrný, ale že maximálně máme tak se naučit snášet nemoc a děkovat za to Bohu a že je to chvále jeho svrchovanosti. To je jeden příkop. Druhý příkop je, že Bůh uzdravuje všechny a vždycky, že v jeho očích už jsme vlastně vždycky uzdraveni a že jenom stojí za to do toho nějak vstoupit a přijmout to. Takže máme spoustu lidí, kteří jsou nemocní a vyznávají, že jsou zdraví až do doby, než na tu nemoc zemřou. I takové jsem znal. Nicméně, vždycky je dobré zůstat ve středu. Takový zlatý standard se tomu říká. Umírněný. S umírněnými je moudrost, říká kniha Přísloví. A abychom se vlastně podívali na to, jak to uzdravení funguje, pro koho je a pro koho naopak není, tak bych se zkusil podívat na podstatu nemoci. Proč je toto učení tak kontroverzní? Proč je kolem toho tolik různých pohledů? A každá správná, pravověrná sekta má vlastní učení o tomhletom. Má nějaké metody, jak toho dosáhnout, jak toho docílit. Proč to tak je? Myslím si, že každý člověk má ve svém srdci určité touhy. Když se potkají dva lidé, co si přejí? Hlavně hodně zdraví. Když můj přítel říká, hlavně hodně zdraví, to ostatní si koupíme. Další věc je, lidé chtějí mít dlouhý život, pokud možno co nejdéle žít. A schovávají se před smrtí. Když se dneska podíváte na pohřební obřady, tak spoustu lidí odchází z tohoto světa, aniž by vůbec nějaký pohřeb byl. Zajede rakev někde v krematoriu, objeví se hlouček kouře, ten se rozfouká, příbuzní tam třeba někdy ani nejsou. A mnoho lidí dnes nikdy nevidělo mrtvého člověka. Lidé neumírají ve své rodině, ale někde na LDNkách nebo je někam odvezou. A když se mluví o smrti, tak vidíte, že lidé, kteří neznají Pána Ježíše, jsou z toho velmi konsternováni, protože by to rádi vytěsnili, nemysleli na to. Židům 2.14 říká, protože sourozence
spojuje krev a tělo, i on se stal jedním z nich, aby svou smrtí zbavil mocí toho, kdo smrtí vládne, totiž ďábla. A aby tak vysvobodil ty, kdo byli strachem před smrtí drženi po celý život v otroctví. Tady není napsáno, že ďábel je ten, kdo způsobuje smrt, ale že mocí toho vládne. Představte si, když máte třeba strach, že se vám něco stane a někdo vám to začne připomínat. Ten někdo nemá moc to způsobit, ale připomíná vám to. Představte si, že dítě bude psát, já nevím, za týden písemku z matematiky, vy mu ji dát nemůžete, ale furt mu říkáte, už ses učil, už to umíš a dopadne to špatně, ale ten člověk může mít strach. A tohle dělá ďábel. On není pánem smrti, to je Bůh. Ale člověku neustále připomíná určité věci, leká ho, ukazuje mu různé nemoci, jak to špatně dopadne, jak bude trpět, jak bude trápen, jak já nevím, oslepne, ohluchne a všechno možné. A ti lidé se snaží to nějak překřičet, dát to stranou. A třetí věc je, která mimo jiných tužeb se v lidech objevuje, a to je touha být bohatý, touha být úspěšný. A ono někdy to zdraví a bohatství jde ruku v ruce, taky se podívejte, kolik biznisu je ohledně léků, kolik vydělávají různí léčitelé. Člověk touží mít kvalitní, dlouhý život, pokud možno si nepřipustit, že je smrtelný. A zase tady říká Bible, 1. Timoteovi 6.10, kořenem všeho toho zla je láska k penězům. Z touhy po nich někteří lidé zbloudili z cesty a způsobili si mnoho trápení. Kolik jen křesťanů, kteří toužili být bohatí, skončili v nějakém trápení, v nějakém karambolu, ve vězení, já nevím, v dluzích, ve všem možném. A ohledně touze po zdraví, zase tady máme ďábla, který všeho toho zneužívá a ví velmi dobře, jak si vážíme svého zdraví. Říká to už Jobovi, Job 2.4. Satan však Hospodinu odpověděl, kůži za kůži, za sebe samotného dá člověk všechno, co má. A proto my jsme zranitelní v několika věcech. V naší touze po zdraví, protože toužíme být zdraví, toužíme mít naplněný, bohatý a úspěšný život, někdy se člověk bojí smrti, a proto přichází ten nepřítel, který vlastně v těch verších, kterých jsem četl, přichází za člověkem, aby ho strašil a nabízel mu různé alternativy, jak toho všeho dosáhnout. Ale ví to i Bůh. I Bůh ví, že se bojíme smrti. I Bůh ví, že se bojíme nemocí. I Pán Bůh ví, že toužíme, aby náš život byl zabezpečen. Aby jsme neskončili na ulici. A proto přečtu, než se podívám na to, na tu nemoc blíže, tři taková zaslíbení nebo tři věci, které Bible nabízí člověku. Žalm 103.3 říká, kterýž odpouští tobě všechny nepravosti a kterýž uzdravuje všechny nemoci tvé. Bůh skutečně je ten, kdo uzdravuje. Ale za určitých podmínek, jak si přečteme, ne vždy, ale má tu moc. 1. Korinským 15.54. A když porušitelné toto tělo obleče neporušitelnost a smrtelné toto obleče nesmrtelnost, tehdy se naplní řeč, kteráž napsána jest. Pohlcena je smrt ve vítězství. Toto je věc, která bere ďáblu zbraně z rukou. Protože my víme, že jednou budeme vzkříšeni, že nebude smrt, že nebude bolest, že nebude nemoc. Vzpomínám si na sestru Crystal, která trpěla chemoterapií, vypadaly jí vlasy, měla určitě velké bolesti. Jak si myslíte, že se má dneska? O tom se nám ani nesnilo. To znamená, že když člověk ví, že smrt je vítězství, kolik jsem jenom znal křesťanů, kteří trpěli nějakou nemocí. A dneska, myslím si, že už na to vůbec nevzpomenou. A proto Bůh nevidí nemoc tak vážně jako my. Pro nás my se tím někdy necháme tak pohltit, že tím žijeme tím naším zdravím.
A přitom víme ještě, já nevím, rok, nebo 10, nebo 20, a bude to úplně pryč. A tak Pán Bůh nabízí člověku pozbuzení. Neboj se toho, jednou to skončí. A Timoteovi 6.6 říká, zbožnost, která se spokojí s tím, co má, je už sama o sobě velké bohatství. Bohatý člověk je ten, kdo toho mnoho nepotřebuje. Že? O tom jsem často tady mluvil. A nemáme se bát, co budeme jíst, co budeme pít. Máme se podívat na lilie a podobně. Takže ďábel dává své řešení, takové někdy člověka, které vede ke zničení, a Bůh dává řešení, které člověka vede ke svobodě. Ke svobodě od bohatství, k tomu, že se nemusí trápit svoji nemocí, tak jestli bude žít o 2 nebo o 3 roky déle, vemte si třeba takový špatně kompenzovaný diabetik, tak dejme tomu, bude o 10 let dřív u Pána. No to je toho, že jo. No a když se hodně kompenzuje dobře, no tak žije skoro stejně tak dlouho. Jednou se ptali jednoho biblického učitele, bratře, když budu jíst hodně tučného, dostanu se do nebe? On říká, no jasně, a čím víc ho budeš jíst, tím dřív tam budeš. Jo. Takže nemusíme být stresovaní tady z těch věcí. Ale přece jenom bych se na to uzdravení podíval, protože Bible o tom mluví velice vážně. Pán Bůh velmi dobře ví, čím se trápíme. Bůh velmi dobře vidí do tvého srdce, vidí tvé strachy. Ví, že je člověk jen vánek, že je jen prach, že se bojí o to své tělo. Bůh ví, že to bolí. Pán Bůh ví, že tady máme své rodiny a že jim chceme být blízko, že nechceme odejít už teď, aby tady děti zůstaly a my jsme se radovali a děti šly do náhradní péče, to určitě ne. Bůh tak rozumí člověku, protože vzal na sebe jeho tělo a prošel všemi pokušeními, jak říká písmo, které dopadají na smrtelného člověka. Ale rád bych se podíval trošku blíž na to, kde ta nemoc vlastně má kořen, jak působí, jaké jsou druhy nemocí a jak se k ním má člověk stavět. Vždycky se vracím trochu do Genesis, takže se znovu vrátím do Genesis, kde se mluví o stvoření a o pádu člověka. Genesis 2.7 je napsáno, i učinil Bůh člověka z prachu země a vdechl v jeho chřípí dech života a stal se člověk duší živou. My si někdy představujeme duši jako něco nehmotného, co když zemřeme, tak někde vystoupá k Bohu a pak tam někde na obláčku zpívá nějaké písně. Ale tento pohled je nebiblický. Hebrejsky se řekne duše nefesh. A tady je napsáno nefesh haya. To znamená duše živá. A duše živá je de facto člověk. Se vším všudy. Se svojí duševní, duchovní i tělesnou schránkou. Je to jako když máte žárovku, která svítí, tak ona má své tělo, tu baňku. Má de facto i nějakou energii, která do ní jde, což může mi přirovnat třeba jako, já nevím, jako boží život. A to světlo je vlastně obživená duše. Člověk mluví, cítí, prožívá. Člověk je živou duší. Ale člověku se stala jedna věc, kdy neposlechl Boha. Mluví se o tom od 10 veršů dál a napsáno, ze stromu dobrého a zlého však nejez. V den, kdyby z něho pojedl, propadneš smrti. To znamená, že člověk přerušil svůj kontakt s Bohem. A dneska je takovou žárovkou, která sice jakoby může být ještě teplá, ale už nesvítí. Je to podobné, Bible o tom mluví, jako o tom, když máte nějakou ratolest. Že Pán Bůh odřezává ratolesti, které nenesou ovoce. A stejně tak třeba Izrael, když padl, tak byl ratolestí, která je odříznutá. A stejně tak i o nás je napsáno, že i nás Bůh může vykořenit a odříznout. A když se podíváte na odříznutou ratolest, tak jak ona vypadá? No, na chvilku vypadá úplně stejně. Když ji dáte do vody nebo do nějakého živného roztoku, tak dokonce, když si dáte, nevím, kdy se to dělá, nějaké větvičky do vázy někdy brzy z jara, tak oni vykvetou. No, to vypadá, že jsou živé, ale nejsou živé. Oni jsou od toho zdroje odříznuty. Já si vzpomínám, že jsme měli ve sboru jednoho bratra, který žil, že jsme nevěděli vůbec, tak je to křesťan, není to křesťan, on se modlil, on
v tom společenství vypadal úplně jako všichni ostatní, ale nám se jako něco nezdálo. A jedna sestra se za toho člověka modlila a měla při té modlitbě takový obraz jí přišel. A ona říká, já jsem viděla takovou větvičku, která byla ve vodě a rozkvetla. Nevíš, co to může znamenat? Já jsem moc nevěřil těmhletěm různým viděním, ale tenkrát někdy, když někdo řekne něco podobného, tak vás to zasáhne. Že Duch Boží vám to jakoby otiskne do srdce. A to věřím, že jsem prožil a říkal jsem, pane, co to může znamenat? A úplně stejně se mi vybavilo v mysli něco, co jsem předtím si vůbec neuvědomil. Jakoby mi Bůh řekl, ta větvička ponese někdy ovoce? Neponese. Když si dáte nějaký větvičky třeba střešně do vázy, tak oni vám vykvetou, ale už tam nebudete mít třešně. A člověk může hezky kvést, když je to ratolest. Člověk, když chodí do sboru, může se naučit modlit, může se naučit tam chodit, může se naučit použít stejnou mluvu a může kvést. Ale nikdy nebude mít sílu nést ovoce. Radost, láska, pokoj, spravedlnost budou pouze uměle předstírané. Ty věci z Ducha Svatého. A podobně je to s člověkem, který zhřešil a odešel od Boha. On není napojen na tu mízu, která vychází z kmene, ale nějakou dobu může žít. Když ho dáte do toho sboru, kde má vlastně vodu, což je Boží slovo, tak on ta voda ho proměňuje, ale nemá Ducha Svatého. Duch a voda má pouze tu vodu. To znamená, že bude mít vnější formu zbožnosti a to Boží slovo samozřejmě formuje, ale nebude mít sílu to Boží slovo žít. On si to všechno poslechne a řekne si, to je zajímavý, to bych chtěl. Ale nikdy to nemůže žít. Může se snažit, ale zevnitř tu lásku k Bohu mít nebude. Bude to pro něj pouze nějaký pravidla, který musí dodržet. Bude to pro něj soubor náboženských pouček a učení, kterému navíc nebude rozumět. A takto se musíme dívat na člověka, který je oddělen od Boha. A toto je smrt. Protože smrt je ztráta spojení s někým. A člověk se rodí duchovně mrtvý. Je oddělen od Boha. Když slyší to Boží slovo, tak ho to třeba oslovuje, ale odejde prázdný, protože to v něm nezůstane. Jako Pán Ježíš říká, jako já mám život sám v sobě, tak i vám je dáno, abyste měli. Z Ducha Božího. A to ten člověk nemá. A samozřejmě ta větvička po čase začne vadnout, začne chřadnout, začne schnout, až nakonec schnije a vyhodí se a skončí někde ve spalírně. To je člověk. A proto první vlastně takové to obživení, taková první jakoby známka toho života i toho zdraví, které se vrací do člověka, je, že člověk se musí s Bohem spojit. Mluví o tom Jan 3. kapitola 4. verš, kdy se přichází Nikodém a říká, pane, jak to mám udělat, protože on mu říká, musíš se znovu narodit. Jakoby musíš být znovu spojen s Bohem, musíš se znovu jakoby naštěpovat do toho kmene. A Nikodém mu řekl, jak se může člověk narodit, když už je starý? Nemůže přece znovu stoupit do těla své matky a podruhé se narodit. Ježíš odpověděl, amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže vejít do království Božího. Co se narodilo z těla je tělo a co se narodilo z ducha je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se narodit znovu. To znamená, že člověk, když se narodí znovu, tak znova získá to spojení s Bohem. Ta míza začne proudit, ale pozor, to se netýká jeho těla. Jeho tělo zůstane od Boha odděleno. Římanům 8:10 říká, je-li však ve vás Kristus, pak vaše tělo sice podléhá smrti, protože jste zhřešili, ale duch dává život, protože jste ospravedlněni. K tomu obnovení toho těla dojde až při vzkříšení. Takže ten delší úvod jsem dělal, abychom věděli, že žijeme v těle,
které je nevykoupené. V těle, které podléhá smrti. Protože jsme v Adamu zřešili, protože každý nás žije v hříchu. Kdo říká, že je bez hříchu, dělá z Boha lháře. Epištola Římanům pokračuje a říká, a nejen to, i my sami, kteří již máme ducha jako příslib darů božích, i my ve svém nitru sténáme, očekávajíce přijetí za syny, totiž vykoupení svého těla. Proto naše tělo podléhá smrti. Naše tělo je nevykoupeno. My jsme vykoupeni a spaseni v naději. Naše duše je spojena znovu s Bohem skrze ducha. Ale naše tělo podléhá smrti. A když se podíváte na pitevní protokol na patologii, tak každý člověk má nějaký důvod smrti. A vždycky je to nějaká nemoc, ať je to úraz, ať je to nějaká metabolická choroba, otrava, degenerativní onemocnění. Vždycky je tam nějaká diagnóza. Proto je nesmysl, abychom věřili, že nás Bůh jednou provždy navždy uzdraví a pak se najednou vypaříme úplně zcela zdraví. Ne. Na našem těle pracuje smrt. Naše tělo bude mít nemoci. Kdo z vás si myslí, že nemá žádnou nemoc, tak je pouze špatně diagnostikován. Prostě člověk má v sobě zabudovánu smrt. Apoptóza buněk je vlastně v člověku dána, že ten člověk už je naprogramován. Vždycky, když se narodí dítě, tak se rodiče radují a já si vždycky říkám, vidíte další adept smrti. Byl za mnou jeden student a neustále chtěl, bude psát rigorózní práci, abych mu dal zadání, abych mu to zkontroloval a jestli skutečně to takhle bude stačit a zajišťuje to a furt volá. Já už jsem z toho byl nervózní, psal mi 5 mailů za den. A on říká, větě, já chcem všetko 100%. Jsem říkal, víte, 100%. Vy máte ve svém životě jenom jednu jedinou 100% jistotu. Víte jakou? Se podíval, zomriem, hej. Říkal, ano. Zemřete. Víte, ani křesťani, my nemáme ani tuhle tu jistotu, nám se může stát, že budeme vytrženi, že jo. Ale máme tu jistotu, že skončí toto tělo, toto nevykoupené tělo bude vykoupené a když odpadneme od Boha, tak stejně zemřeme, což bych nikomu z nás nepřál. To znamená, že se musíme podívat, že nemoc je součástí našeho života. Čím starší budete, tím víc budete nemocní. Někdo víc, někdo méně. Ale jak je třeba napsáno, když přicházejí na rodičku porodní bolesti, tak je to nepříjemné, ale když se pak to děťátko narodí, tak to je radost, to říká i Bible. Takže zasně píchlo, o, už se to blíží, je další nemoc, zase mám víc cukru, hypertenze, špatně vidím. No, už se blížíte, bratři a sestry. Radujte se z toho, není to nádherné? Trošku zvláštní, že jo? Ale ano. Když se nám připomíná naše tělo, tak to znamená, už dojíždíš do té stanice, ty porodní bolesti, už se ozývají, už uvidíš Pána a pak odhodíš ten svůj stan, budeš vykoupen. A jeden evangelista říkal, za mnou chodí lidé, kteří mě kolem 70, 80 mají rakovinu a chtějí být uzdraveni, no já toto mít, tak tohle nebudu žádat. Teď už to bude. Takže my nemusíme mít strach. Přichází ďábel a člověka dává mu své scénáře, jo, LDNK, tohle. Pán Bůh se o mě postará. A i kdyby, tak přece kapka vody není dost malá vůči moři, jako to naše krátké a lehké soužení vůči věčnosti. Ale přesto jsem říkal, Bůh je soucitný a nabízí uzdravení a já bych se teď trošinku podíval na ty nemoci, které Bůh uzdravuje, ale které třeba ne, a dokonce které způsobuje, a které člověka třeba jsou k vychování, i to všude v Biblii je. Různí ti doktrináři, jako kdyby měli pouze Izajáš a četli, jeho ranami jsme uzdraveni a nic dál. Takže jaké Bible ukazuje, že jsou nemoci? Tak například zranění. V boji prostě, král Achab bojoval proti nepřátelům, byl zraněn a umíral na voze. Nebo král izraelský a judský šli do boje a pak se jeden z nich v Izraelu léčil ze svých zranění. Jo? Takže se prostě stane, že člověk je zraněn, upadne, zlomí si nohu, já nevím co všechno, a to všechno je nemoc. Tělo je zranitelné. Pak to jsou infekce. Podívejte se třeba do Nového zákona, pán Ježíš chodil a uzdravoval malomocné. To bylo velice nebezpečné infekční zranění, které dneska už víme, že způsobuje mycobacterium tuberculosis.
A ti lidé prostě byli nakaženi. A nemusel to být hřích vždycky, prostě když se dotknete nakaženého, no tak často to dostanete, proto jich se nesměl nikdo dotýkat. Žili v leprosálích, protože to přicházelo na ostatních. Jednou z dalších třeba forem nemoci je otrava, že něco špatného sníte a ono to pozmění vaše tělo, které pak tak nefunguje. Vidíte, že třeba za proroka Elíši, když byl v zemi hlad, tak ty učedníci prostě vzali všechno, co je kolem, nakrájeli to do hrnce a oni říkali, muži boží, v hrnci je smrt. Byla tam nějaká rostlina, kterou nikdo neznal a začali to jíst. Elíša potom zasáhl, ale když by to snědli, tak se samozřejmě úplně normálně otráví, odejdou jim ledviny, odejdou jim játra. Takže další z těch přirozených nemocí tělesných je kromě zranění, infekce i otrava. Pak tady máme třeba metabolické poruchy. V příslovích se říká, že pijan vína, co zbyde pijanovi vína? Skalený zrak třeba. Když člověk dlouho, po dlouhou dobu používá alkohol, tak to zlikviduje jeho slinivku břišní. Člověk začne mít špatnou produkci inzulínu, usazuje se mu třeba cukr do oční čočky a má skalený zrak. Nebo třeba Jákob ke stáru už neviděl. To znamená, že měl taky patrně nějaký šedý zákal, třeba stařecký, že se mu sníží rozpustnost těch proteinů v té oční čočce nebo v té bulvě. Takže, nebo odchází sítnice nějakými způsoby. Takže jsou klasické metabolické poruchy, které prostě člověk má a dochází prostě k tomu, že má nějaká nezvratná tělesná onemocnění a spěje k smrti. Máme tady i různé degenerativní onemocnění, kdy ti lidé se mohli málo hýbat, bolely je kosti, klouby. Ve zjevení, v knize Kazatel je napsáno, že povleče se špatně kobylka ke stáru, což je uvedeno, že ten člověk najednou začne se méně hýbat, začne mít problémy, začne mu vysychat kloubní mas a podobně. Takže Bible je velice praktická, ukazuje nám, že ty nemoci jsou často tělesné a jsou to prostě choroby, které přicházejí s věkem do našeho života. A je zcela přirozené a normální, že člověk jako křesťan tyto poruchy má. Může se něčím otrávit, pak bude mluvit o božím zaslíbení v dalších kázáních. Může dostat chřipku, pojďte se, kolik lidí leží s chřipkou. Může být zraněn, může ho porazit auto. Zase proč a kdy si vysvětlíme jindy, ale tyto příčiny klasických tělesných nemocí tady máme stále. Bible je praktická, lidé to chtějí různě zduchovňovat, ale vidíme různé boží muže, kteří žili v těchto nemocech, měli je, špatně viděli, špatně se hýbali. Byli zranění. Je to přirozené a můžeme se tomu vyhnout, ale také nemusíme. Ale Bible ukazuje, že zná i nemoci duševní. Bible je moderní kniha, protože ve starověku a v antice se duševní choroby považovaly za něco jakoby nenormálního, nepřirozeného, co se prostě stává z lenosti a z nedostatku víry a podobně. Ono to tak může být, ale my dnes duševní nemoci léčíme. Rozdělujeme hlavně na psychózy a neurózy. Psychóza je člověk, který je vyšinutý, neví o tom a má úplně jakoby pochybené myšlení, že já nebudu rozebírat, co tam patří, ale ten člověk o tom neví a nemůže s tím nic dělat. A druhá je neuróza, že ten člověk ví, že se s ním děje něco špatného, má depresi, má úzkost, ví, ale že se s tím něco špatného děje a může to silou vůle alespoň na chvilku kompenzovat. To je klasický takový diagnostický nástroj mezi psychózou a neurózou. Ano, já jsem blázen, ale vím o tom a můžu být chvilku normální, když to trošinku přeženu. Kde se mluví o psychózách? Podívejte se třeba, když přišel David ke králi Akíši do Gatu, tak měl strach, že bude zabit a začal pouštět sliny po bradě. Že? Začal slintat a tvářit se jako blázen. A co říká Akíš? Což nemám svých dost šílenců. Takže vidíme, že tam psychózy byly v tom starém zákoně. Dokonce vidíme, že i v novém zákoně jsou určité náznaky prostě věcí a o tom budu mluvit v dalších kázáních, ale někdy Bible jako neukazovala vždycky, že ti lidé jsou prostě mimo vlastní vinou. Byly tyto věci a děli se.
neurózy, kolikrát se jenom mluví v žalmech, že člověk má úzkost, má depresi, bojí se, děsí ho něco. Na Joba, když se podíváte, jak je trápen nespavostí, jak má halucinace. Prostě děje se to a zase není třeba to příliš zduchovňovat. Patří to k životu. Víte, rozdělovat přesně někdy tělesné a duševní nemoci dost dobře nejde. Když máte porušený třeba mozek a máte špatnou produkci, já nevím, nějakých katecholaminů, serotoninů a podobně, máte metabolismus v tom mozku trochu jiný, Alzheimerova choroba, tak se to projevuje i různou psychickou újmou. Jsou to nežádoucí účinky určitých léčiv, které způsobují až psychózy. A potom máte nemoci, podíval bych se na původ nemoci. Řekli jsme si, že máme tělesné a duševní. Doufám, že se ještě orientujete trochu. Tělesné a duševní. A v té poslední fázi bych se trošku podíval na původ nemoci. Klasické původ nemoci degenerativní, kdy člověk sám podléhá nemoci věkem, nádherně o tom mluví kazatel 12. kapitola, která ukazuje na stárnutí člověka. Pamatuj na svého stvořitele ve dnech svého jinožství, než nastanou zlé dny a než se dostaví léta, o kterých řekneš, nemám v nich zalíbení. Než se zatmí slunce a světlo, měsíc hvězdy a vrátí se deštné mraky. V ten den se začnou třást strážcové domu a mužové zdatní se skřiví a mlečky nechají práce a bude jich málo. A ty, kdo hledí z oken, obestře temnota. A zavřou se dveře do ulice a stiší se hlas mlýnku. A vstávat se bude za švehlu ptactva a všechny zpěvy budou znít přidušeně. A člověk se bude bát výšek a úrazů na cestě. A rozkvete mandloň a těžce se povleče kobylka a kapara ztratí účinnost. Člověk se vydá do svého věčného domu a ulicí budou obcházet ti, kteří naříkají nad mrtvými. To je popis života věřícího člověka. Všechno se setmí, bude to méně vidět. Začnu najednou, má sítnice, už nebude tak citlivá. Pružnost oční čočky se zkrátí. Člověk najednou bude vidět rozmazaně, nebude vidět tak jasně. Bude se mu zdát, že všechno je temnější, bude mít šedý zákal a podobně. Začnou se třást strážcové domu, naše údy začnou trošinku třást, už se nebudeme tak moc. Chirurgové najednou nedokáží tak přesně chirurgovat, starci mají rozklepané písmo. Povleče se kobylka, člověk už chodí trošinku hůř, už mu to tak nechodí. Že jo, rozkvete mandloň, vlasy začnou být šedivé, začnou vypadávat. Jo? A to všechno tady máme. Kapara ztratí účinnost. Kapara byla léčivá rostlina, která se používala jako antidotum při určitých otravách. Jednak to může být, že člověk jakoby méně snese všeho. A jednak je to třeba, že libido poklesá, že de facto ekumeničtí to myslím překládají, nebo kraličtí, že jakoby ta touha bude omezena. Člověk už nebude přitahován tolik k dalšímu pohlaví. A nebo bude a k ničemu mu to nebude. Ale v každém případě ten člověk je určitě utlumen, je to jako auto, které máte déle, už prostě začne kvést a začne vám tam převodovka cvrkat a já nevím, žárovky vám začnou odcházet, sklo je poškrabané. Až nakonec zazní polnice a pán Bůh řekne, tak pojď. A to je radost. Takže prosím vás, toto jsou takzvaná degenerativní onemocnění, která potkají každého z nás. A je to vidět už tím, že když se podíváte na člověka, tak odhadnete jeho věk. Člověk je opotřebován. Já tady mám vrásky, jo? Kůže má určitou jinou pružnost. Jo? Vlasy jsou trošinku šedivější. Kůže na břiše už je taková povadlejší. A to je dobře, protože se blížíme domů. Že jo? To je třeba, mateř to ještě má za dlouho. Jo? Já bych si jim neměnil vůbec. Jo? Tady s váma, kteří jste mladí. Jo? To ani náhodou. My se zrovna s manželkou bavili, že už je nám 50 a já jsem tak říkal, abych se chtěl vrátit do 80. let, si to znova projít. A ona říká, to by bylo ještě dlouho, by to pak trvalo. Jo. Není třeba prostě chtít být zdravý a mladý. Proč se tady ještě trápit, když už to blíží, když už dojíždíme do toho konce, když jsem vždycky jezdil do Brna, už jsem viděl, že jsou, já nevím, šlapanice, a jsem říkal, a už to bude. A ubývají síly, že jo. Ale pán Bůh dává nové síly.
Co třeba krom těch degenerativních onemocnění nám ještě může způsobit ty nemoci? Například je to okolí. Jsou to třeba alkohol, když člověk pije, tak už jsem tady četl, komu zbyde ach a komu běda, komu sváry, komu plané řeči, komu zbytečné modřiny, komu skalený zrak. Těm, kdo se zdrží u vína, kdo chodí okoušet kořeněný nápoj. Už jsme tady mluvili o tom prostředí, tak to jsou jedy, jsou to samozřejmě ty mikroby, jsou to ty úrazy. 2. Samuelova 4.4 říká, Jonatan, syn Saulův, měl syna, který měl schromlé nohy. Bylo mu 5 let, když se z Izraelu došla zpráva o Saulovi a Jonatanovi. Jeho chůva ji tehdy vzala a dala se na útěk. Při útěku tak pospíchala, že upadl, proto kulhal, jmenoval se Mefíbošet. Byl to spravedlivý muž a přesto byl chromý. Taky by někteří doktrináři dnesky řekli, že to byl boží soud a že měl mít víru, ale do konce života byl chromý, protože mu to způsobila jeho chůva. On za to nemohl, ale byl chromý. Co Bible trošku moc neukazuje, ale jenom naznačuje, je třeba, dneska se na to dělá obrovský důraz, je třeba strava. Jo? Tam vlastně v ty Bibli jedli téměř všechno. Ale na druhé straně Bible mluví o obžerství a mluví o tom, stloustli jste z obětí, jste tlustí. Člověk se pak méně hýbá a například Elí, který vlastně i ti jeho synové jedli z těch obětí, tak byl muž těžký a jak potom byl těžký, tak ho ranila mrtvice a zemřel. Ale Bible o tomto příliš nemluví, to je taková moderní doba, ale dává velký důraz na střídmost ve stravě. Nepřejídat se, nepřežírat se a nemít jakoby obžerství. Je to jeden z hříchů, o kterém se dnes moc nemluví, ale Bible ukazuje, že i vlastně strava a její nadbytek může člověku škodit. Pak to může být psychický sociální tlak. Znáte, že člověk, když je třeba dlouhou dobu ve stresu, že se u něj začnou projevat určité nemoci. Jo? Nejdřív psychické, pak to přechází do tělesné roviny. Přísloví ve 22. kapitole se říká, radostné srdce hojí rány, kdežto ubitý duch vysušuje kosti. Já bych bral toto dokonce doslova, že lidé, kteří opravdu jsou velice úzkostliví, ubití, mají strach, že mají trošku problémy s kostma, že mají problémy s hybností. Často ty žalmy mluví trošku psychosomaticky, že člověk má nemocné ledví, srdce a toto všechno je, ty žalmy často mluví o sociálním prostředí, o tlaku, o strachu, o bolestech a ukazují, že ty nemoci se somatizují například v ledvinách, v játrech, v kostech. Přísloví, nebo žalm, přísloví 38.7.9 říká, zhrouceně až k zemi sehnut, celé dny se sklíčen smutkem vláčím. Mé ledví je v jednom ohni. Nezbylo nic zdravého v mém těle. Jsem ochromen, zcela zdeptán, křičím a mé srdce sténá. Co to znamená? Když jste dlouho pod nějakým psychickým tlakem ve vypětí, tak se stává, že to samozřejmě vaše tělo začne odnášet vaše vnitřní orgány. A proto Bible říká, radostné srdce hojí rány. Někdy stačí pouze mít radost v Duchu svatém. Naučit se, a to není snadné, ty problémy, to, co nás tíží, uvrhnout na Hospodina. A najednou se často stane, že máte nějaké bolesti, trpíte nespavostí, nechutná vám, bolí vás klouby. A najednou ten tlak najednou pomine, a vy jste pak jak luční kobylka, najednou máte radost, bolesti přejdou, vyspíte se a najednou zjistíte, že ta psychická pohoda vás najednou uzdravuje. A to je všechno přirozené. To furt není nic nadpřirozeného. Samozřejmě v tom Bohu mohu mít ten pokoj. A pak jsou ještě poslední dvě kategorie, a to jsou nemoci, které jsou způsobené Bohem a takové, které jsou způsobeny ďáblem. Kdybych v některých skupinách řekl, že Bůh způsobuje nemoc, no tak. Ale co říká Bible? Lukáš 1.20. Anděl říká Zachariášovi, hle, oněmíš a nepromluvíš až do dne, kdy se to stane, poněvadž si neuvěřil mým slovům, která se časem naplní. Čo, přichází anděl, říká, budeš mít syna, to měl být ten křtitel, on neuvěřil, tak byl vlastně
postižen, že jeho mluvidla patrně nějak schromla, nebo nebyl schopen určitých funkcí, nevíme jak, ale němost je samozřejmě klasifikovaná choroba. Kdo to způsobil? No Bůh! Jestli to způsobil skrze ďábla, nebo nějak jinak, ale byl to anděl. Často vidíme, že anděl stál nad Jeruzalémem a ubíjel ty lidi. A David říká, proč? Proč to není na mě? Teď já jsem zřešil, ne oni. A často vidíme, že to byl anděl Hospodinův, který způsoboval cíleně nemoc. Vidíme, že z božího zásahu byl člověk malomocný, což je infekční choroba. Druhá Paralipomenon 26.19. Uziáš se rozběsnil. V ruce měl kadidelnici, aby pálil kadidlo. Jakmile se vůči kněžím rozběsnil, vyrazilo se mu na čele malomocenství před očima kněží v Hospodinově domě. Hospodin ho ranil. Máme napsáno, že Hospodin ranil bezbožného krále, který se postavil na místo, kde neměl být, a ranil ho normální infekční chorobou. Do konce života byl oddělen od ostatních a vyrazilo mu před očima kněží malomocenství na čele. Nemoc způsobená Bohem, jak vyšitá. Další příklady, které třeba můžeme v Bibli vidět, je ve zjevení Janovu, kde je ve druhé kapitole falešná prorokyně Jezábel a Pán Ježíš říká, protože nečinila pokání, uvalím na ní nemoc a její děti zahubím. Tak kdo ji uvalí? Hospodin. Pak vidíme, že je tady klasický úraz, který člověka zmrzačil a způsobil ho Bůh. Genesis 32:32. Slunce mu vzešlo, když měl Penuel, ale v kyčli byl chromý. Víte, kdo to byl? Jákob, který bojoval s andělem. A byl to anděl, který mu přerazil kyčel. A on musel přebrodit řeku. Dovedete si představit přebrodit řeku s chromou kyčlí, s vykloubenou? A to, když to Bůh dělal, ono to mělo nějaký smysl, bylo to pro dobro těch lidí, já teď nemám čas na toto rozebírat, ale prostě jenom ukázat, že pokud Bůh způsobí nějakou nemoc, tak jak říkal jeden bratr z Ukrajiny, jestliže jde proti mě ďábel, tak se mu postavím v Hospodinově jménu. Ale když proti mě jde Bůh, v kom já se mu mám postavit? Najednou jsem bezbraný. Ale Bůh, který miluje člověka, to dělá svým způsobem. Dokonce máme napsáno, že Bůh způsobuje i psychické choroby, těžké psychózy, které pochází od Hospodina. Deuteronomium 28:28 říká, Hospodin tě raní šílenstvím, slepotou a pomatením mysli. Kdo to udělá? Bůh. Jak to udělá? No já nevím. Někdy vydá člověka satanu třeba, ale je to z jeho rozhodnutí a je to o něm, a Bible říká, Hospodin tě ranil na mnoha místech, je to terminus technicus. Proč? No vždycky to bývá neposlušnost, bývá to výchova, jako u toho Jákoba, a Bůh tím člověka formuje. Chtěl bych jenom na toto ukázat. To, co je pro nás jakoby velmi těžké a čemu klademe velký význam, což je choroba, je to pro nás někdy něco, co nás zužuje a co my máme jako prioritu číslo jedna, tak pro Boha to priorita není. Pro Boha je priorita náš vztah s ním. Pro Boha je priorita naše spasení. Pro Boha je důležitá naše víra. A tak Bůh někdy ty věci vidí úplně jinak než my. Jo? My se něčím soužíme, trápíme, likviduje nás to, bolí nás to, prostě úplně nedokážem ani na nic jiného myslet. Ale Bůh je úplně nad tím a skoro jakoby ty naše modlitby, to křičení nechal být a chce pouze náš zrak, aby jsme obrátili k němu a na něco jiného. Je to jako když budete mít člověka, který se rozhodne jít špatnou cestou a vy na něj začnete křičet. A ten křik mu působí muka, že ho třeba z toho bolí uši, písk, a on si dá špunty do uší místo, aby slyšel, co mu říkáte. Ale o tom budeme mluvit jindy. A pak jsou samozřejmě nemoci, které způsobuje ďábel. A tady je velký rozdíl křesťan a nekřesťan. Vztah ďábla člověku je velice limitován tím, zda patřím Bohu, protože on nade mnou má svou pečeť, a když chodil anděl z houbce v Egyptě, tak pokud tam bylo označeno krví beránka, tak on tam nemohl.
Na některé věci ďábel u nás nemůže, proto ty démonické choroby bych dal jenom výčtově a v příštích kázání bych se trošku snažil zaměřit, co může být křesťan a co ne. Ale co způsobuje Satan? No, je to trošku něco podobného, i když v jiných dimenzích. Co způsobil Bůh? Hluchota a němota. Marek 9:25. Když Ježíš viděl, že se zbíhá zástup, pohrozil nečistému duchu. Duchu němý a hluchý, já ti nařizuji, vyjdi z něho a nikdy už do něho nevcházej. Představte si, němý Zachariáš vychází z chrámu, nemůže mluvit. Přijde k němu nějaký macho a řekne ve jménu Ježíše, duchu němý, vyjdi. Co se stane? Nic. Protože to způsobil Bůh. Ale vidíme, že ta choroba je stejná. Pokud by tam nebyl někdo s darem rozlišování duchů, nebo neznal to pozadí, no tak uvidí, tady je němej chlap, tady je němej chlap. Ale pozor, rozdílné důvody. Dokonce mohou být i poruchy hybnosti. Ty degenerativní choroby, které známe, mohou být akcelerovány démonickou mocí. Lukáš 13:11. Byla tam žena, která byla stižena nemocí už 18 let. Byla úplně sehnutá a nemohla se vůbec napřímit. A tato žena, dcera Abrahamova, kterou držel Satan spoutanou po 18 let, neměla by být vysvobozena z těchto pout v den sobotní, říká pán. Takže vidíte, že tam prostě byla žena, která byla schrbená, která měla nemocná záda, která měla zřejmě nějakou degenerativní chorobu. A zatímco v tom kazateli je to naprosto běžné, že lidi mají tyto věci, tak tady to bylo nějak příliš silné. Ale pán Ježíš věděl, že to bylo démonické. Takže ďábel může působit na ty fyzické věci stejně jako degenerativní věci, ale tady to byl Satan. Pak to jsou nemoci, které bychom dneska nazvali třeba epilepsie nebo padoucnice. Marek 9:22 říká, a často jej zlý duch srazil, dokonce do ohně nebo i do vody, aby ho zahubil. Ale můžeš-li, slituj se nad ním a pomoz nám. A ten samý příběh, Matouš 17:15, říká, pane, smiluj se nad mým synem, neboť je náměsíčný. To znamená, že určité choroby, které jsou na pomezí psychických až duchovních věcí, až tělesných, tak vidíme, že náměsíčnost, někdy určité epileptické projevy, které bychom dneska tak diagnostikovali, mohou být způsobeny nečistým duchem. A jestli mě jste schopni vnímat, tak teď řeknu důležitou věc. Představte si, že uvidíte člověka, který má nějakou poruchu hybnosti, třeba kloubů. A vidíte, že jednak to může být tím, že ten člověk už je starý a prostě má nějakou metabolickou chorobu, třeba dnu, špatný metabolismus a usazuje se mu v kostech třeba kyselá močová, má dnu. Může to být, jako v tomto případě, že tam má ďábel nějaké právo na něho a ten člověk má tu hybnost jenom proto, že ho duch satanův drží v otroctví, jako to bylo u té ženy. Ale taky to může být tím, že ten člověk jako Jákob třeba bojoval s Bohem nějak a Bůh ho v něčem omezil. A doktrináři udělají jednu věc, udělají si seznam chorob, které působí Satan a vymítají to. Ale k tomu, abyste mohli člověka opravdu vést k uzdravení, vždycky tomu duchovnímu, až potom tělesnému, tak musíte znát jeho anamnézu. Jak se ti to stalo? Jak jsi k tomu přišel? Nebyl jsi, já nevím, v nějakém těžkém hříchu? Nebo není to nějaký důkaz prostě okultismu, že si dělala pán Bůh a to má nějaké kletby? Nebo to může být určitá boží výchova, kterou musíme pouze respektovat? A nebo je to opravdu nějaká dědičná choroba, která nemá žádné duchovní pozadí? A kdybyste si měli jenom toto vlastně odnést dneska z toho kázání, tak my podle druhu té choroby, ať je psychická, tělesná, degenerativní a různě, nedokážeme říct, tohle to se stalo proto a proto, pokud nám to duch boží nezjeví a pokud to nestudujeme v tom životě. Protože vidíme, že ta nemoc má mnoho podob a mnoho původů. Dokonce i zuřivost může být démonická. Druhého dne se Saula zmocnil zlý duch od Boha a on uvnitř paláze běsnil jako posedlý. David hrál na citaru jako každý den a Saul měl v ruce kopí.
Takže i záchvat zuřivosti. Čeština na to má takové výrazy, něco do něho vyjelo. A ono skutečně to může být, že do něho se vyjelo. Jo? Byl jak posedlý. No, on skutečně mohl být posedlý. Takže, abych to úplně na závěr shrnul, tak vidíme, že člověk je smrtelný. Díky tomu, že je smrtelný, podléhá různým chorobám. Ty všechny choroby mají původ v ráji, kdy člověk je oddělen od Boha a jeho tělo je smrtelné a bude až vzkříšeno. Ty nemoci můžeme klasifikovat jako tělesné a jako duševní. Můžou být démonické, mohou být nějakou boží intervencí, boží výchovou a soudem, ale mohou být úplně běžné, které přichází do našeho života. A pokud se chceme zabývat uzdravením, tak já bych v té další kázání o přednášce se zaobíral normálním fyzickým uzdravením, které nám Bible nabízí, jsou lékaři, jsou zdravotníci, jsou léky, jsou různé postupy, Bible to zná. A v tom třetím bych se chtěl zabývat trošinku tím božím aspektem uzdravení, ale považoval jsem za nutné položit takovýto základ, protože bez toho, aby jsme viděli tu mnohost těch věcí, tu rozdílnost, tu pestrost, tak bychom se neustále k tomu museli vracet. Takže doufám, že jste aspoň to trošku pochopili, nebo že jsem se to pokusil trošku shrnout jednoduše. A to je z mé strany všechno. Amen.